řekni, táta. Asi to držte ruku. Nej. A to se drží nebo nedrží? Máš říct táta. Už to řek asi 10krát. Tak řekni táta, šup. No, mně to stačí, já bych to uznal. To znělo jako táto kafe. Táto kafe, no. Dobře, tak za odměnu. Staneš táto kafe, tak. Táta 2 kafe, viď, tak. Poslouchá. Tohle taky stojí za to. Ne, tam to. Koukněte, co to s tím dítětem dělá. To když udělám já, tak si mě lekneš. No. Tak si mě lekneš, viď? No. Mě taky můžeš. Řekni taky máma, ať má radost máma. Šup. Ne, máma řekni, máma. Máma. Já už jsem celý poprskaný, včetně objektivu. Ta vodotěsný chodí. Slinotěsný. Máma vyplazuje jazyk, viď? Máma řekni, máma. Teď jsem chtěl říct, a takhle vypadají normální lidé, tak nic. Táta. Táta hablo. To je zajímavý, u všech to ten rámeček chytá v obličeje, jenom u Andi se nechytá. A proč? No, asi nemáš obličej. Nechytá, ty třeba ne, ty už zase, jo. Tina, co to žereš? Mouku nebo osu? Co jsi si dala? No to je dobrý. Mámo, to by se vrtí ocas. Asi slyšela cítě.